Anna Matějček, Monika Doležalová a Pepa Vojtek, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Ahoj, dobrý den. Téma dnešního odpoledne je celkem jasné. Karel Gott, kde tě zastihla, Pepo, ta zpráva o jeho úmrtí? No tak ta zpráva mě zastihla na veřejný generáce muzikálu Tarzan. Já jsem přijel sem vlastně přímo po skončení té generálky, takže samozřejmě zpráva je to smutná. Na druhou stranu, čas je jediná spravedlnost, která funguje na všechny stejně. A myslím si, že 80 let a to, co Karel dělal, dělal s láskou a tu lásku rozdával lidem, tak si myslím, že odešel asi šťastný a spokojen. Ty jsi tady o něm mluvil před zprávami hrozně hezky, o Karlovi. Jaká je tvoje první a poslední vzpomínka? Vaše první a poslední setkání, kdybys dokázal vytáhnout z hlavy? Tak tu první asi ne, protože já už jsem na světě taky nějaký pátek. A my jsme se vídali, protože já účinkuju v divadle Karlín v muzikálu Čas růží, který je vlastně složen z písní, který Karel naspíval. Takže tam jsme se vídali, protože Karel chodil poctivě nás kontrolovat všechny, co zpíváme jeho písně, nebo písně, který naspíval, takže tam chodil a tak jsme se tam vídali. Mezitím samozřejmě třeba já jsem, nebo Karel souhlasil s tím, že vystupoval v našem jednom klipu v kapeli Kabát, Bandity de Praga, kde si tam kutal toho svého Slavíka a my jsme si tam odlejvali tu další sošku. Takže to byla taková příjemná vzpomínka na Karla samozřejmě a já měl tu čest, že jsem si s Karlem mohl tykat, což je pro mě jako asi ta největší posta, kterou jsem mohl dosáhnout, protože Karel byl opravdu na naše poměry světová hvězda. Banda, jeho česká banda, posloucháte Radio Impuls, Pepa Vojtek naším hostem. Když Ahoj. Člověk hraje v jednom muzikálu v Praze a v jednom Brně, tak je to asi těžké přejíždět, když je D1 uzavřená jako v tuto chvíli. Za chvíli se podíváme v dopravě 007, ale ty máš všechny muzikály, Pepo, v Praze, viď? No. Jo, kolik? A kolik jich je? No, tak máme to připravené, není to náhodná otázka, samozřejmě, páč bych to asi nespočítal z hlavy, ale v říjnu účinkuji v 9 muzikálech. To snad není možné, a jak se to dá stihnout? No, tak máme alternace, samozřejmě nejsme na žádnou roli sami nikdy a pak prostě to plánuje se tak, jakože někdy se třeba ani ty procentuální, co jsou smluvně daný procenta, se nedodržejí. Prostě když potřebuje divadlo, abys byl někde jinde, tak se to přenechá kolegovi, tak si to tak prohazujeme, protože ten horký brambor, no až se to nějak vždycky dá dohromady. Ale co ten text hlavně? Co se musí plíst? Ne, neplete se to. No. Já to dělám prostě 40 let, no tak jo, jako. Tak to. Pepo, spleci se učím texty, že jo, takže ono se jako někdo umí postavit rovnou zeď, abych to třeba nedal. Z pohledu nás lajku, to je hrozně moc věcí. No. Spleci jsi někdy divadlo, že jsi... Prosím. Jestli jsi splet někdy divadlo. Jak divadlo, jakože jsem, si ne, já jsem třeba na Národní svátek, že bylo zavřeno, já jsem vstepoval před divadlem a říkal jsem si, jsem idiot, že jsem tady tak brzo, nebo co je, a pak přišel někdo, nějaký strážník, říkal, dneska je státní svátek, dneska je všechno zavřený, a říkám, tak super, takže jsem zase hodinu jel domů. Hledal jsem v tisku, našel jsem takovou větu, no. Světově unikátní muzikál na ledě Popelka, autorů Jindřicha Šimka, Petra Maláska a Václava Kopty, zahájí letošní vánoční turné v Ostravě a představí se celkem v 10 městech. Takže já ty muzikály nevyjmenuju, dobrý. Později. Promiň, Pepo. Ne, neschovávej si to ještě nemenujem. Tak později. Jak je to možné? To znamená, že ty si v muzikálu na ledě, ty taky bruslíš nebo tam? Ne, tam je to rozděleno. Já bych možná odkázal, kdo má o to větší jakoby nějaký interes nebo zájem, tak samozřejmě existují stránky tohoto muzikálu. Myslím, že to je popelkanaledě.cz, nebo se k tomu určitě nějak dopídí. A tam je to rozděleno. Ta bruslařská plocha nebo ten zimní stadion je rozdělen z jedné třetiny, je to jako pódium klasický, kde se pohybujeme my, co jsme na bruslí stáli někdy před dobou revoluční. A potom samozřejmě jsou tam profesionální bruslaři, kteří to zachraňují. Takže jsou to skvělí všechno lidi, kteří už účinkovali v různých show a umějí to nádherně, nebo jsou to bývalí profesionální sportovci. A pak je tam samozřejmě ta druhá věc, co už jsem říkal, že máme to pevný pódium, my máme písničky, jsou tam herci, diváci, můžou nějaký ty jména, třeba Jozef Vojtek a tak. No, Radka Kovářiková dělá super věci, to je bývalá vicemistryně světa, jestli si to nepamatuju. Možná byla i mistryně světa, to jsem jenom si nezapamatoval. Ne, to znamená, že se od ní lze něco přiučit, by si řekl, Radko, já bych potřeboval. Já bych nepokoušel, ne, já jsem v jednom muzikálu, dokonce to byl muzikál Hamlet, padl ze schodu a tak jsem si naštíp meniskus, že už bych radši nesportoval moc. Jo, takže já jsem docela si jistý na pódiu nebo na jevišti divadelním, ale na let už bych nalez. Já to obdivuju, Pepo. Ale ty jsi furt plný energie a to, co... To je neuvěřitelný. Vždycky, když tě vidím, ty to v sobě furt máš. No. Máš někdy špatný den, že se... Ale jo, tak taky. Jo.
Že jdeš jako, samozřejmě člověk není, nesvítí každý den sluníčko, že jo, ale já jsem si kdysi řekl, že si prostě nenechám zkazit den nějakým blbem, třeba, jo, nebo takhle. Takže jo, prostě, kdo mě tak nějak jako nesedí, tak se mu vyhnu. Jo. Prostě ho neregistruju, odcházím od něj, nepřipustím si, nepustím si ho k sobě. Takže si pouštím k sobě jenom prostě lidi, kteří jsou mi blízký, nebo který prostě mám rád, nebo takhle. Takže to se asi člověk naučí, a to je věkem. Si myslím, že říct ne, prostě někdy i. Když někdo prostě hodně otrhuje, jak mu řekne, že ale zmizni, nebo uvidíš. Posluchači se nejčastěji ptají, jak vzpomínáš na koncert Kavátu na střeše. To bylo v květnu, 7. května. To bylo v květnu, nebo to v červnu? 7. květen. Určitě? Hmm? Jo. Jo. No, já jsem si tam naštípl meniskus, to bylo super. Fakt. Písnička, tam byla přece zima, tenkrát ukrutná zima. No. A já jsem tam udělal nějaký blbý pohyb do strany, do boku a píchlo mě tak v koleni asi v půlce koncertu, že jsem málem potom nesl z té střechy dolů, takže pak jsem chodil na nějaký ošetřování, nějaký injekce a vlastně před týdnem jsem postoupil v operaci, protože to nešlo už vydržet bolestí. No ale tam to nebylo tedy znát, to si... Ne, to je ten adrenalin, ti to prostě nepustí do té hlavy nebo do toho těla. Takže samozřejmě vždycky omarodíš až po. No, Pepa musel na operaci, protože mimo jiné mezi všemi těmi jeho muzikály je jeden s akrobatickými prvky. A jestli teda můžeš vytáhnout ten telefon, Pepo, řekni, kolik je tam těch muzikálů? 9 víme, ale... 9 říjnu, no. Jaké to jsou? No tak třeba, přátelé, 3. mám Tři mušketýři, pak Tarzan, 5. čas růží, Kleopatra, Mephisto, Muž se železnou maskou, počítejte se mnou, Angelika, 20. máme zájezd do Ostravy dokonce, Galileo, ano, 8. A 31. trhák. Teda to je nádhera 9. Tam hraješ s Petrem Vondráčkem v tom trháku, víš? No, samozřejmě. No. Ale on tam hraje toho řezníka. No, no. Jak brouke žít. A tam hraju Hajnýho Kalinu. Jo, a propo, co hraješ tady v té Popelce na ledě? Tam jsi nějak čaroděj, nebo co? Já jsem tam, prosím tě, obsazen tam, tenkrát mě tam Jindra Šimek obsadil do asi do 5 rolí. Já to možná teď nevyjmenuju, protože já v tom muzikále asi 5 let nebyl, jo. Takže jo, to byl. Já jsem tam takový skřítek, pak jsem tam takový skřítkový strom, pak jsem tam hvězdář, Komoří, Šašek. A teď jsem, ale teď si vemte, že to se všechno dělalo z toho taky záznam. A já jsem musel všech těchhle 5 figur namluvit, každou jiným hlasem. A to dělal tenkrát hudbu, pardon, já to mám tady všechno napsané, protože samozřejmě se omlouvám, protože tím, jak jsem byl vhozen do téhle role znal, protože mi volali, abych opravdu... Ať to tady ještě pomůžu to vyhledat. Pomůž mi. Počkej, co hledáme? Ty to umíš. Tady Roman Scholz dělal muzikálu. Roman Scholz dělal kostýmy samozřejmě a hudbu Petr Malásek. Já ano. Jsem, omlouvám se. A my jsme to s Petrem nahrávali ve studiu a on už mi pak musel říkat, jakou figuru jsem, jakým hlasem mluvil, protože to opravdu skřítek byl takhle a tohle byl takhle a tom byl takhle. A já jsem pak byl tak pitomej z toho, já už nevím, jakým hlasem jsem tam mluvil. Pepa Vojtek. A je to výborný. Ve vysílání Rádia Impuls. Pepo, prosím tě, když hraješ v 9 muzikálech a jsem úplně zapomněl, co jsem se chtěl zeptat. No a to já právě nesmím. Kdyby se mi stalo, tak jsem... Ty jsi koketoval, no nejenom koketoval, ty jsi dokonce hráli ve filmu třeba u režisérky Poloďákové. Že... Já? No, výborný. No, jak se krodí krokodýly. No. A dostáváš nabídky na filmy? Ne, to byla nějaká výjimka, nebo ona si tě vyhledla? Já nevím, jestli si mě tenkrát Marie nějak vyhlídla, ale tak jako my jsme tam tenkrát s Danem Nekonečným hráli takový podivný dvě figury muzikanty, takže jsme hráli vlastně relativně sami sebe, takže byla to příjemná spolupráce a Marie je fajn. A ty jsi vlastně jako herec samouk, snad jsem se tě nějak nedotkl, když jsem to tak řekl, ale po tolika letech praxe už jsi velice dobrý a etablovaný herec. Tak by se asi slušelo dostat nějakou filmovou příležitost. Já se do toho nehrnu, já mám svý práce dost a mám rád to, co dělám. Mám rád hudbu, hlavně hudbu a divadlo. Takže posluchači už se ptají na novou desku Kabátu. Ej, bude! Fakt? Kdy? No, to právě je takový, že bude. Ne, my se snažíme, my jsme teď vlastně už skončili jakýkoliv hraní a máme ještě možná bude něco v prosinci, jedno hraní v jednom městě českým a nechci říkat dopředu, aby nevznikla zase nějaká fáma, až to bude tutovka, jak to řeknu. A pak se vrháme samozřejmě na nový CDčko a když to dobře vyjde, tak to říkám tady zcela to říjen listopad, 22 koncertů po celé republice, zimáky jako vždycky. My se na to normálně těšíme. Western Boogie si musíme zahrát. Kdyby si chtěl zpívat, Pepo, Western Boogie v tom pohnutém dnu, ať tady máme něco veselého, tak já v refrénu zapnu mikrofon, jo? Nemusíš. Tak pěkná holka tady je na baru.
už jenom můžeme pozvat na některý z těch muzikálů. Já bych doporučil ten Let. Václav Kopta je vynikající textař. No je, je. A víš, co je zajímavé, že Vaškem Koptou jsme se narodili ve stejný den, měsíc i rok. 21.6.65 jsme se oba dva narodili. A tak jezdíš autobusem? Ne, jezdím osobním vozem. Viděli jsme mimochodem moc jako pěkný model, je to tak pravdu má Monika, pravdu má. Ty tam nejsi samozřejmě v tom muzikálu sám, no, že se alternujete, ale taková Lucie Bílá se taky na něm podepsala. Ano, Lucka Bílá naspívala vlastně Popelku, Ondra Ruml naspíval Prince, to se samozřejmě bruslaři nemůžou zpívat, takže to převzali tyto dva profíci úžasní. A já teda bych to vzal rychlosti jenom, abych opravdu na někoho nezapomněl, tak se omlouvám třeba, protože to opravdu bude rychle. Takže já se alternuju s Tomášem Savkou, pak je tam Vlasta Harapes, Dana Morávková, Hana Buštíková, Rudla Kubík, Dáda Kondík, Hana Křížková, Renáta Podlipská, Petr Handl, Zuzana Dovalová, Barbora Nováková a spousta dalších. A myslím si, že to je opravdu muzikál pro celou rodinu. Vlastně autorem je Jindra Šimek, který to celý dal dohromady, který vymyslel, který to všechno teď mi určitě bude volat, že jsem o tom nemluvil díl, takže děkuju, Jindro, ne, prosím, nenadávej mi. Světově unikátní muzikál Na ledě Popelka autorů, které vyjmenoval Pepa Vojtek, byl dneska naším hostem. Moc si děkujeme, že jsi přišel do vysílání rádia. Já taky děkuji za pozvání. Doufám, že se sejdeme příště minimálně s novou deskou skupiny Kabát. I když si to neslíbil, my doufáme, že se té desky dočkáme brzy. No, já si myslím, že určitě něco vznikne. Ať je Kabát, ať je Pepa Vojtek. Žijte dlouho, žijte blaze. Krásný den. Naslyšenou.